No tak vybral jsem si pro vás Staroměstskou radnici, což je tady. No tak Staroměstská radnice v Praze byla založena roku 1338 jako první v Čechách na základě privilegia uděleného staroměstským měšťanům králem. A další budovou je Big Ben. No takže Big Ben je horové označení pro jedinou věž Westminsterského paláce v Londýně a neformální pojmenování velkého Westminsterského zvonu, největší v této věži. Zde vidíme kostel svaté Barbory v Rakousku. A zde vidíme bruselskou radnici. Tady vidíme Independence Hall ve Filadelfii. A zde vidíme Giraldu v Seville, Španělsko. Rytířský palác Salmon. Co si myslíte o této výstavě? No, že je nádherná, jako dokumentuje opravdu některé krásné stavby ve světě. Mohlo by toho být klidně i více. Děkujem. Co si myslíte o této výstavě? O těch sochách, tady těch domů. Nám se to líbí. A vám? Taky. Děkujem.